Ginevra patří neodmyslitelně k Příbrami a samozřejmě ke Ginevře patří i benefiční koncerty, které pořádáte každým rokem, Vašku. Nicméně vy to vždycky děláte v květnu, letos bude změna. Letos je maličko změna, maličký posun, je to vlastně ještě před Velikonocema, takže bude to v dubnu, chceme tím jakoby dříve přivítat jaro, na které jsme se všichni moc těšili, bylo to dlouhé to čekání na jaro, takže teď i v rámci termínu v divadle jsme koncert naplánovali na termín 19. dubna. Termín se bude dobře pamatovat, protože je to 19. dubna od 19 hodin. Tak, přesně tak. Jaký program jste připravili? Samozřejmě kromě Ginevry a Bohouše Svobody, který určitě bude uvádět benefiční koncert, se můžou diváci těšit na jaký program? Tak samozřejmě Bohuš Svoboda, to je takový náš jako inventární moderátor nebo veliký kamarád, jeho věci jsou velice úžasný, který dělá, takže tam samozřejmě nesmí chybět Bohoušovo divadlo. Dovolili jsme si udělat takový živý videoklip na píseň novou Chlívkový labka, kterou divadlo zrovna stvární, takže se myslím, můžeme na co těšit. Dále tam bude vlastně taneční všetančící kroužek Ježata, který vede Johanka Moštíková a Libor Jeník, a myslím si, že co se týká tohoto souboru, že má před sebou skvělou budoucnost. Dále nesmím zapomenout, poprosili jsme o spolupráci tamního, tady zdejšího dudáka, nejenom dudáka, on je takový multiinstrumentalista, Jindra Polida, který nás doprovodí na různé repliky starých nástrojů, vlastně v našich písních zazní. Ještě něco nového čeká diváky? No, budeme tam asi i my, jako Ginevra, a myslím si, že máme na programu nějakou opět novinku, takže doufám, že se divákům bude líbit nějaká naše nová píseň. Benefiční koncert, to znamená, že penízky půjdou za nějakým dobrým účelem. Vždycky to byla léčebna Bukovany. Co to bude tentokrát? Tak tentokrát to máme naplánované tak, protože už jako vlastně víme nebo známe jako vlastně částku, kterou disponujeme za tento koncert, a my jsme to letos udělali tak, že podpoříme jak léčebnu v Bukovanech, tak jednu neziskovou organizaci, kterou jsme si vybrali, jmenuje se ALKA, která se stará o handicapované děti, možná i dospělé, a chceme jim pomoct s nákupem 7 kusů Urias dlah. Více k tomu asi bude vysvětleno přímo při předání daru. Každý, kdo chce tady pomoct, jak Bukovanům, tak Alce, má možnost přijít. Vašku, řekni sám termín a čas. Tak je to 19. dubna o 19 hodin. Budeme velice rádi, protože vždy to záleží i na těch návštěvnících, že vlastně taková věc se může udělat, může se někomu vlastně něco dát, což jako si myslím, že je v dnešních době potřeba, ale hlavně jde o tu atmosféru, která si myslím, že snad bude panovat a bude hezká, lidi budou odcházet spokojení, budeme proto dělat všechno. Bude tam dobrá nálada, bude tam tanec a hlavně tam bude i Ginevra. Vašku, děkuji za rozhovor. Taky moc děkuji a na všechny se těšíme. Kateřino, Mist Příbramska 2010 proběhlo v Příbramském kulturním domě v listopadu minulého roku, ale my se můžeme těšit už na casting, který proběhne na Mist Příbramska 2011. Kde a kdy se bude konat? Takže první casting se bude konat 16.4. v diskobaru Bčko a druhý casting 30.4. v sobotu v hotelu Veltor. V kolik hodin? První casting 16.4. bude od 3 do 6 a druhý casting 30.4. bude od 2 hodin. Co všechno si mají děvčata přinést sebou? Tak měly by mít plavky, lodičky a dobrou náladu. Jaká věková hranice pro děvčata, která se mohou této soutěži zúčastnit? Tak věková kategorie jako není úplně omezená, ale mělo by to být od 16 do 25 let.
Mají mít děvčata připravený nějaký program, který jako prokážou své znalosti a dovednosti? To určitě ne. Měli by mít jako smysl pro humor, měli by už trošku v tom jako nějak umět chodit, ale to je tak všechno. Když mluvíte o chození, určitě nezbytnou součástí na casting jsou i lodičky. Určitě, to jsem zapomněla říct, určitě lodičky sebou. Už teď na castingu se vybere nějaký počet děvčat, které postoupí dál? Ano, mělo by se vybrat 12 dívek, které by postoupily do finále. Čeká nějaké soustředění před samotnou soutěží? Určitě, mělo by to být v hotelu Veltor, kde by měly dívky absolvovat jakoby kurzy chození, slušného chování a v listopadu finále v Kulturním domě. V pátek 8. a v sobotu 9. dubna oslavila obchodní akademie v našem městě 90. výročí ekonomického školství v Příbrami. V pátek dopoledne od 10 hodin a 30 minut proběhla oficiální část, na kterou byli pozváni představitelé města a kraje, sociální partneři a představitelé příbramských škol. V sobotu odpoledne proběhl den otevřených dveří a večer od 19 hodin bylo v Příbramské Sokolovně uspořádáno slavnostní setkání. Historie ekonomického školství v Příbrami sahá do 20. let minulého století. Ve druhé polovině roku 1920 byla zřízena dvouletá odborná škola ekonomického zaměření. Její oficiální název zněl Veřejná dvoutřídní obchodní škola Horního města Příbramě, později Veřejná obchodní škola v Příbrami. Ve školním roce 1920 až 21 bylo zapsáno do prvního ročníku 95 žáků, z nichž byly vytvořeny dvě třídy. Protože v této době neměla škola vlastní budovu, vyučovalo se v prostorách tehdejšího klasického gymnázia, dnešní zdravotní škola a místní reálky, dnešní základní škola Jiráskovy sady. Od roku 1990 byly zavedeny nové studijní obory, pětiletá obchodní akademie a tříletá obchodní škola. V tomto školním roce měla škola 16 tříd denního a dvě třídy dálkového studia. Současná podoba se začala formovat po roce 1990. Vznikl obor obchodní akademie, přidružuje se nový typ studia, vyšší odborná škola a posledním rozšířením nabídky je zavedení ekonomického lycea. Technické služby města Příbrami pronajmou některé plochy na autobusovém nádraží k pronájmu na reklamu. Rozhodla o tom na svém posledním zasedání Rada města Příbrami. A to za cenu platného cenového sazebníku, který stanovuje ceny výrobků, prací a služeb pro technické služby města Příbram. Radní současně pověřili technické služby města Příbram schválením umístění reklam na autobusovém nádraží, a to v Příbrami. Rada města Příbrami schválila novou smlouvu o zajištění dopravní výchovy dětí a provozní řád na dětském dopravním hřišti, a to mezi městem Příbram a autoklubem Příbram. Smlouva platí až do roku 2014. Ministerstvo dopravy dotuje povinnou výuku žáků čtvrtých ročníků základních škol a město Příbram financuje ostatní provoz dětského dopravního hřiště. Příbram zůstala jedna z měst, které provozuje dětské dopravní hřiště. V celé řadě měst byla podobná hřiště v nedávné minulosti zrušena. Příbram naopak provoz tohoto hřiště podporuje a podle možností i rozšiřuje. Podle smlouvy bude dětské dopravní hřiště využíváno do 13 hodin za účelem výuky dopravní pro děti ze základních a mateřských škol. V odpoledních hodinách od 13 do 17 hodin budou dětské dopravní hřiště moci využívat mateřské školy a školní družiny. Pro jízdu je možno užít tříkolky, koloběžky, jízdní kola a kolečkové brusle. Občanské sdružení Diakonie Broumov je nezisková organizace, která poskytuje sociální péči občanům na okraji společnosti. V sobotu 23. dubna vyhlašuje Diakonie Broumov sbírku použitého ošacení a dalších potřebných věcí. Od 9 do 17 hodin mohou občané nosit na nákladní nádraží v Příbrami letní a zimní oblečení, lůžkoviny, prostěradla, ručníky, látky, domácí potřeby, nádobí bílé i černé, skleničky, peří a péřové a vatové přikrývky, obuv, a to nepoškozenou. Na nádraží bude přistaven vagón, u kterého bude zaměstnanec Diakonie Broumov, který od vás věci převezme. Občané, prosíme, zabalte všechny věci do igeletových pytlů či krabic, aby nedošlo transportem k poškození. Diakonie Broumov velmi děkuje.
Oblastní nemocnice Příbram plní své slovo, které dala před časem při otevření své galerie. A tak již v úterý 5. dubna v 17 hodin byla v galerii v pavilonu C malou vernisáží otevřena další výstava. Své fotografie pro výstavu zapůjčil fotoklub Uran. Jaké obrázky tady uvidíme a jaké máte ještě u vás k dispozici, například pro jiné nebo příští výstavy? Tak my především jsme ryzí amatéři. My se neživíme fotografií, čili fotografujeme to, co nás baví. U nás najdete jak rodinné fotografie, tak i fotky z cest, to, co koho zajímá. A tak jako každá postava má svůj charakter, takový charakter mají potom i jeho obrázky. Ale na druhou stranu, třeba ten, kdo fotí určitý žánr, může vystavovat něco úplně jiného. Například dnes. Zdeněk Šedivý, toho vydáte často poblíž Marily, nebo dnešního první FK Příbram. No a přitom tady nemá jediný obrázek z fotbalu, ale přines krásný žánrový obrázky zimy a krajinky. Pane primáře, dnes tady vidíme výstavu fotoklubu Uran. Jak dlouho tato výstava potrvá? Tahle výstava se bude držet té vznikající tradice dvouměsíčních výstavních cyklů, čili nestane se něco mimořádného, budou tady ty fotografie vystaveny v dubnu a květnu tohoto roku. Koho tedy uvidíme příště? Na příští termín květen červen jsem domluven s panem doktorem Jeřábkem, kolegou kardiologem z polikliniky Ravak, který je velkým cestovatelem. Nedávno se vrátil z expedice, bych to nazval, na černý africký kontinent do Etiopie, čili tématem té jeho příští výstavy budou právě fotografie z té Etiopie a možná nějaké vzorky z jeho předchozí cesty do Indie, do Rajasthánu. Víme, že máte naplněný tento rok, co se týče vystavovatelů. Setkáváte se už s dalším zájmem o vystavování v galerii i pro příští rok? Dneska zrovna jsem dostal ráno e-mail od jednoho návštěvníka nemocnice, člena fotoklubu působícího v Blatně, který vyslal v tom mailu zájem a ptal se, za jakých podmínek a kdy by případně mohl on jako fotograf osoba nebo jako člen toho blatenského fotoklubu sem s výstavou vstoupit do programu. Pane primáře, uvidíme v galerii pouze fotografie? Já si myslím, že převážně, ale nikoli výlučně. Mně se ty fotografie zdají jakoby nejdostupnější výtvarná disciplína a také disciplína, která jejíž nabídka okolí je vysoká, ale určitě se já osobně nebráním i jiným výtvarným disciplínám. Setkal jsem se už se zájmem nejméně dvou osob, které by sem do galerie chtěly vstoupit s nějakými malbami nebo grafikami, tak si myslím, že tento nefotografický žánr obohatí program galerie Gaudí Grazia v příštím roce. Do Prahy a míst, kde se v 60. a 70. letech minulého století jezdívala rally Praha, se o prvním dubnovém víkendu sjeli bývalí vynikající motorističtí sportovci na akci zvané Rally Praha Revival. Celou akci vymyslel a ve spolupráci s autoklubem Bílá labuť přivedl na svět automobilový závodník a promotér Eduard Petera. Na trati se sešlo 122 přihlášených posádek, mezi kterými se ovšem našlo i několik stále aktivních. Já jsem přijel taky jako jeden ze soutěžících. Je to nádherná soutěž, kterou udělal Eda Patera. On se rozhodl, že pozve všechny starý pány, kteří ještě dneska jsou schopni se aspoň dobelhat a sednout do toho auta. Auta jsou do roku 86, to je jedna z podmínek. No a tady vždycky je taková ta uzavřená vložka, jako třeba tady na letišti ve Dlouhý Lotě nebo v Sedlčanech potom na rallycrossové trati a tak. Je to úžasná věc a klobouk dolů před Paterou za to, že to dal dohromady, že to zorganizoval, protože těch aut je 120 a to je, bych řekl, 2,5x víc, než bývá na normální třeba mistrovství republiky v rally, že jo? Takže
všichni jsou nadšení, všichni jsou úplně z toho celý pryč, že se můžou zase svést a hlavně, že se můžou zase sejít. Slyšel jsem, že už to vlastně začalo včera večer, takže už to se asi pěkně bavili. Už to začalo včera večer, třeba Petr Černohorský tomu upadlo kolo už hned včera, když nemohli nastartovat, pak jim to vařilo. Pavel Valoušek, ten je tady za náma, že jo, s tou krásnou 130, to je vlastně jediný originál 130, která ještě existuje v tom původním vyznění, tak ten je úplně řekl, nemůžu to stihnout, ne, je to hrozný, jako tak. Vašek Bláhna je tady, že jo, Zdeněk Ponc. Já nevím, jak nerad na někoho zapomněl z těch, opravdu z těch dobrých, jo. Trenér tady není, ne. Z těch, co jezdí vlastně ještě jako deska, tak je tady Marcel Tuček. No a to je asi všechno. Z těch. No. Marcel jede za náma, to je originál Škodovka, ze kterou Arazim jel někdy v roce 86. Jako auta jsou tady nádherný, jako opravdu to jsou originály, které se nikde jen tak neuvidějí. Je to třeba jediná pravostranná Škodovka, kterou postavili v Boleslavi. Jo. Je tam taky někde vzadu, Vláďa Berger je tady, na toho nesmíme zapomenout, že jo, ex-tovární pilot, Milan Zapadlo, že jo, a ty jedou všichni ze 130, ty mají nějakou historii, jo. Milan teda Zapadlo jede s MBčkem, s tisícovkou, modrou, taky krásnou, takže tady dokonce pokračuje taková ta rivalita mezi slušovickým týmem a bývalým škodováckým, a ještě je tady Barum tým, že jo, na který jsme tam, jsou tady prostě úplně všichni. Ahoj, Horceli, vidím tě tady, už si v lepší kondici koukám. No, tak jako jedeme, je to hezký, zapomněli jsme na to, protože člověk je zvyklý z novodobí rally, že se furt všude čeká, že furt je dost času a tady to pojali doopravdy klasicky po staru, jak to bývalo. To znamená, že se jede, nepospíchá se, dodržou se zákony, ale musí to odsejpat a furt se jede. Tak je to správný, tak to má být. Když se člověk trošku rozpumpuje, tak má jet prostě a ne, aby všude spal. Takže je to taková pohodovka, to, co bývalo, to, co ještě ty vlastně pamatuješ, viď? To je to, co pamatujem, když jsme dokonce nevyhrávali soutěže na rychlostkách a na přejezdech, že se psali přejezdy, že se psali sprint etapy a fakt jako zatím se mi to líbí. Nebejt to včerejška ze začátku, když jsme nevěděli, do čeho jdeme a nasekali jsme nějaký chybičky, tak dneska je to velice pěkný. Koukám, že máš auto po Arasovi tady, viď? Nebo to je jenom nápis? Ne, to není nápis, je to doopravdy údajně Bčko, teda Bčko, je to LRA, s kterým vlastně naposledy startoval Belgii, pak to běhalo různě po garáži, je to i v původní té barvě, maximálně něco doopraveného, ale není s tím děláno nic, aby to bylo prostě replika, je to prostě původní auto, s kterým ten Vašek jel ten poslední závod té Belgii. Venco, tak jak se ti jede, nějak jste prý zakufrovali? No trošičku jsme zabloudili, ale časovku jsme stihli na svůj čas normálně. No, tady pana Valouška si všichni poznáte. Koukáme tady, že máte jediný naprosto prej originál, jak jsme se tady doslechli z zákulisí. Tak je to originál 130, je to prostě všechno tak, jak má být, včetně bloku a včetně všeho. Nechybí tomu auto do správnosti nic. Ani šofér? No tak šofér, že po sezóně ten. Má silně po sezóně. Akce byla otevřena pro automobily do roku výroby 1985, jak sériové, tak původní závodní, a byla opravdovou přehlídkou automobilové závodní historie. Rally Praha Revival tvoří tři etapy. Začalo se páteční noční etapou Křivokládskou. Pak následovala sobotní denní, která končila na Živhošti, a v neděli se účastníci vrátili do Radotína, kde akce skončila předáním pohárů nejúspěšnějším posádkám. Vepřové maso patří v České republice k těm nejoblíbenějším. Počty chovů prasat a prasnic se však snižují. O aktuální situaci se dnes přesvědčil i ministr zemědělství Ivan Fuksa při své návštěvě příbramského masokombinátu. Při té příležitosti jsme se ho zeptali, jak hodlá ministerstvo nejefektivněji využít finanční prostředky určené pro chovatele prasat.
tak ministerstvo bude pomáhat těmto chovatelům za tím účelem, aby jim pomohlo vykrýt tu nejsložitější krátkodobou situaci. Nicméně neexistuje tu žádný dotační scénář, že by dotace měla zachránit nebo zvýšit konkurence chovatelů prasat před konkurencí z Dánska, z Holandska. K tomu dotace neslouží. K tomu slouží, ty jenom budou sloužit k tomu, aby svoji produkci zefektivnili, aby zároveň udělali ozdravné procesy a nakoupili takový genetický materiál, který je konkurence schopný. Je to velmi složitý a finančně náročný proces. Někteří chovatelé v České republice už tímto prošli a jsou úspěšní a tyto problémy nemají. Stát už takovou to pomoc nabídl před 2 lety. Drtivá většina chovatelů prasat ji nevyužila, z toho důvodu je takováto situace. My znova tu pomoc obnovujeme, aby to v tuto chvíli využili a je to otázka nabídky, poptávky, respektive o tom, kdo bude mít odvahu a půjde do toho. Ministr zemědělství Ivan Fuchsa má raději vepřové hovězí nebo drůbeží maso? Já mám rád všechno maso. Pane ministře, vy jste dnes navštívil město Příbram. Hodláte v tom pokračovat a každý měsíc se do Příbramy podívat? Tak já mám každý měsíc tady ve městě Příbramy poslanecké dny, na které poctivě jezdím a zároveň ale spojuji i se zemědělskou tématikou. To znamená, že navštěvuji zajímavé provozy v rámci mého sektoru po celém okrese Příbram a dělám to mimo jiné i z toho důvodu, že chci mít názor lidí z praxe, kteří jsou přímo uživateli nebo jsou našimi klienty našich výstupů. Uživatelů zákonu a chci slyšet prostě názor i z druhé, i ze třetí strany, abych nebyl takový ministr v obětí svých poradců, jako v seriálu Jistě, pane ministře. Dobrý den, vítám vás, věrné čtenáře a zákazníky, v prvním patře našeho knihkupectví. Trochu jsme se rozrostli, doufám, že jste to zaznamenali. No a teď tedy k nabídce nových knih. Nakladatelství Brána, Marcela Mlynářová, Z lodiček do holin. Jenom připomenu, že autorka napsala úspěšné knihy Důchodkyně Nestřílejte a V 50 na začátku. Opět humoristická kniha. Lenku Procházkovou asi není potřeba představovat. Její nová kniha se jmenuje Za Fidelem na Kubu. Je to takový vlastně stručný deník, jak cestopisný, tak životopisný. Uvidíte, zkuste. V nakladatelství Host vychází kniha Karoliny Limrové, 2 zrcadla. V nakladatelství kniha Zlín vychází kniha s názvem Nemesis norského autora Jo Nesbo. Aspoň doufám, že se tak čte. Je to současný norský spisovatel a hudebník, původním vzděláním ekonom a finanční analytik. Narozen 1960 a nakladatelství uvádí tuto knihu jakože světový fenomén konečně u nás. A recenze světoznámých kritiků a novinářů si můžete přijít přečíst k nám, jejich na zadní straně knihy plno. Všechny superlativech. James Rollins, první vydání v českém jazyce, Oltář ztraceného ráje. V nakladatelství Rubato vychází kniha Jeana Cocteau, Opium, s podtitulem Deník jedné detoxikace. Text napsal Jean Cocteau v roce 1930 a popisuje v této knize své zážitky z praní opia a z léčby, tedy z té závislosti. Nakladatelství Garamond, humor Zenu, Henri Brunel pozbíral humoristické příběhy. Tady mi nedá, vlastně jsem vůbec nevěděla, že humor k Zenu patří, omlouvám se tímto. A jenom, abyste tedy byli stejně v obraze jako já. Humor patří k oblíbeným prostředkům Zenových mistrů v boji proti utkvělým myšlenkám a v osvobozování naší mysli od zkostnatělých představ. Milé čtení.
Nakladatelství Portál vydává novou knihu Karla Hvížďaly Mardata, vzpoury v žurnalistice. Texty nejsou nové, jde vlastně o sbírku textů, které vycházely v letech 2006 až 2011. Různě tedy v novinách a časopisech. Teď bych vám ráda představila dvě dámy, tedy aspoň v knize. Dámu hereckého světa, Hana Maciuchová, životopis, biografická kniha, plná fotografií, rozhovorů, vzpomínek. A dámu současného pěveckého světa, Lucie Bílá. Kniha zaměřená více tedy na tu obrazovou část, takže spousta fotografií, jak ze soukromého, tak tedy z toho profesionálního života. Pár knih pro děti, nakladatelství Kubuk, Prostě kluci. Všechno, co kdy holky chtěly vědět o klucích, se v této knize prý najde. Nakladatelství Plus vychází kniha Justina Halperna Keci mýho fotra, americký bestseller o drsné otcovské lásce. Možná, že ta kniha je vhodná nejenom pro děti, ale možná by si ji měli přečíst i dospělí. Další kniha je vlastně čtvrtou částí ságy Everning Claudia Grajová Na druhé straně. Nakladatelství Egmont. Jacqueline Wilsonová už si také v Čechách získala spousty čtenářek toho věku mezi 12. až 14. 15. Její nová kniha, první vydání v češtině, Miláčkové. Dvě rozdílné dívky, jedno neobvyklé přátelství. Pro začínající čtenáře je určena kniha Miloše Kratochvíla Hloupežnici s ilustracemi Lukáše Urbánka, nakladatelství Mladá fronta. Eva Prchalová je autorkou knihy Hromnice aneb příběh tajemné stopařky, příběh dívky, která se narodila na Hromnice a proto se Hromnice jmenuje. V nakladatelství Albatros vychází kniha Václava Čtvrtka O kačence a tlustém dědečkovi. Tady jsem trochu pátrala v paměti, že bylo mi divné, že vůbec takovouto knihu z pera Václava Čtvrtka neznám. A vše vysvětluje nakladatel v úvodu ke knize, že tento rukopis zanechal Václav Čtvrtek v polovině 70. let před odchodem do pohádkového nebe v literární redakci našeho nakladatelství. A kniha vychází tedy u příležitosti 100 let od narození Václava Čtvrtka a už také uplynulo 35 let od jeho úmrtí. Takže pro vzpomínku na autora, kterého miluje určitě mnoho dětských čtenářů. A na závěr jsem si nechala úctyhodnou to knihu z nakladatelství Olympia, která nás zve na toulky po Čechách, Moravě a Slezsku. Cesty za krásou a poznáním, turistický lexikon ČR. Tak, jak je v těchto publikacích zvykem, spousta hesel o zajímavých místech, která bychom na svých dovolených neměli minout, mnoho fotografií. Tak teď už jenom přát hezké počasí, krásné jaro a spousty nových zážitků z nových knih. Těšíme se u nás na shledanou. Můžete změnit své bydlení, svého kadeřníka, své zaměstnání,
anebo udělat změnu, která má opravdu cenu. Renault Thalia teď přichází s bezkonkurenční cenou. Nový vůz může být váš již od 109 900 korun.